Ve dnech 8. a 9. srpna se v Malhostovicích uskutečnili Vavřinecké hody. Tentokrát jsme se kulturního programu s kamerou nezúčastnili pro silné horko a zaznamenávání sportovních podniků pořádání v rámci těchto hodů. Jen o sobotním večeru jsme zastihli starostu, když předával hodové právo stárkům na nádvoří za Sokolovnou. Máme! A soudky naplněný? Máme! Tak je to v pořádku. Předávám tobě, prvnímu stárkovi, stárkovské právo na pořádání hodu a hodové zábavy se všemi těmito povinnostmi. Za prvé, zajistit, aby všichni návštěvníci byli veselí. Platí to? Platí! Platí. Hudbu řádně řídit, aby dobře hráli a nás sedět nenechali. Platí to? Platí! Držet chasu na opratí, aby nebyla k smíchu přes polním. Platí to? Platí! Aby žádná děva neseděla v koutě a pořádně byla v kole protažena. Platí to? Platí! Pro pořádání lidové zábavy je první stárek obdarován těmito právy. Za prvé, unavené z celodenního programu a těžkého ochutnávání vína může první stárek nasměřovat do trvalého nebo přechodného bydliště. Za druhé, v případě tuze horkých hlav má právo tyto příslušně usměrňovat nebo schladit v místním potoce. Za třetí, při jakýchkoliv vylomenostech má právo kdykoliv hody nebo hodovou zábavu ukončit. Těmto povinnostem a pravomocem byl ustanoven. Předávám. Hody považuji za zahájené, dobře se bavte a hodu užívejte. Ondrovi. Tak. Na vaše zdraví a na vaše hory. Ahoj. Čau. Zde kapela Jam Miros. Po předávání práva se starostou zatančili solo pro starostu, ale dále i přes slib nic podstatného se nedělo. Čekali jsme do setmění na besedu, když původně měla být dle ohlášení stárků hned po předání hodového práva ještě přes setměním. Stárci se však k jejímu zatančení před setměním neměli a tak jsme s nepořízenou odjeli. Yeah.